Ahoj, dámy a pánové, děti, všeho druhého letaři, moje jméno je Epsilon, vy jste na kanále Vyste se a tohle je další díl z mojí série Mad Father. Myslím, že v řadě už tak 8. díl. Jo, rovnou začneme s hrou, protože dneska mám to hodně v plánu. Zvědavost mi nedala a řekl jsem si, že se podívám, kolik, nevím, jak se tomu říká, džemů mi chybí. Zjistil jsem, nebo takhle, kolik džemů jsem prošel. Nebo kolik jsem jich minul, tím myslím. Zjistil jsem, že jsem 2 minul, takže se pro ně dneska vrátím a ukážu vám teda lokace. Toto jsem mohl, že se... Budu motherfucka. Oni jsou furtčiví. Hello, don't mind me. Asi tak. Jo, takhle. Omlouvám se, že jsem se teda podíval, kde jsou ty lokace na... To si děláte srandu, to byl lak jak svině, no tady. No uvidíme, uvidíme, uvidíme. A pak v plánu máme tady dneska ještě progres. I probably shouldn't go back. Aha. Takže ryb. Takže ryb Jimmy. Tam je ta kostra! A jo, ona možná přes kostru, která leží na zemi, může vidět. Možná. Svině, ještě tady. Bitch, I killed you. Svině, continue, když možná je to v podstatě už bad end, protože nemůžu získat toto, že jo. Don't mind me. Nemůžu vytáhnout motorovku, to mě děsí. Zle. Ale no tak, takže to musím dělat celý znova. Myslím se, že když odhrnu ten kabel, chtěl jsem říct kabel barel, budu moc, tak nic, jdeme znovu. To je tak lepší, když si neskontroluješ, co máš dělat, no. Ach jo. To s těma džemama mě fakt mezi lidi. Mě docela i zajímá, co tam je jakoby za skrytýho, za skrytou... Tam má být nějaký ending, ne? Special, pokud se domnívám, někdo tam psal do komentáru, na Martina. Takže vlastně mít nebudu, no nevadí. Tak, pokud si dobře pamatuju, tak... Minule jsme šli sem. Tady byla ta borka, která nám v podstatě radila, že máme spalit panenku a... dostali jsme s ní skalpel. Jo. A doll with hollow eyes. It's not moving at all. A doll... Creepy holds a knife. Proč to má nůž? It's locked. Takže já musím najít klíček od inserátoru. A jediná možnost jít teda sem. Tak to nedám, já pan. Hej, klíček! Nebo něco! To bude klíček, o co? Huh? Yes, okay! Máme ho! Tak to bylo docela easy. What the fuck? Suffix coming! Oh no, the key! Cool. Pejsek, čeho se bojíš, vytáhni motorovku a easy. Neříkej, že ho zažere. Zažralo. Co teďka mám udělat? To psa rozjebat? Rozkuchat? Pardon. Kurla, jak můžeš zežrat klíč? The key is gone. Smells like blood. Just what's in the hair? Jo, jdem za psem. Fuck! Fuck! Motherfucker!
Jo, to vlastně psali, že tu sekeru, teda sekeru motorovku nemůže používat na zabíjení. Dobře, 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 dobře. Jediná možnost je asi nějak bojovat, oběhnout. Ty bych měl slézt dolů, aby... Ne, já nemůžu slézt a přeběhnout to. Mě uvidí. Co stalo? I don't think I can reach. Co chceš reachnout? Co? Co chceš reachnout? Ten booster? What? A wooden plank. I could use this plank. Jak? Move the plank. Asi jo. Oh yeah. Tak pojď si. Neříkej, že to spadlo se mnou. Holka, ty jsi tak tlustá. Dobře, tak takhle taky ne. Takže musím nahoru. A musím to na něj zhodit. Ale nesmím spadnout. Já promluvce. Daradam da, daradam da, daradam da, teď jsem se úplně škubil, protože jsem myslel to nesil. Jasně, I can reach it! Jasný, chápu. A budu plank, jasný, chápu. Move. A co mám položit? Tady jsou nějaký pytle. Sandbag. This could work as bait! Sandbag. It work. Jak mi můžete napsat, jaký byl váš první den ve škole? Jsem nějakou můj. Když ono, to možná bude až později. Tak jo. Neudělá chybu. A, kurva, teď. Fail? Já vlastně musím trefit, co? To se ti zašel dobrýho, to už teďka bude. Já to prostě jednak zhodil, protože víte co. Ne, to chtěl vystrašit. Jasný, I can reach, I got it. Move plank. Takže lidi, až tuhle tu úroveň budete dělat, nezapomeňte, že se musíte dát sem back. Na to, protože jak byste spadli. A pak ho musíte trefit. Protože nějak líp. Prostě konec. Už to tam hoď, ženo. Tak jdem na to. Teď musím počkat, až tam bude. BOOM HEADSHOT, BITCH! Rovnou uložit. Tak tohle rozsekat. Stejně můžu rozsekat ptáčka, nemůžu samozřejmě ptáčka. It's BUSTED! Počkej, tady jsem nechal dveře. Ty vole, úplně ještě jsem nechal. Pejsek! Dobře, takže jedna ve jedna s pejskem mít nemůžem. Dobrý vědět! Dobrý vědět, ok, ok. Continue. Brum! A tam je něco blížtivýho, já si myslím, že třeba ten klíček vyplivl. Vyzkoušíme, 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 hop. Hammer. A co je mi hammer? Co? Dobře, takže, ok. Tak ten, tady s tím psem asi nic dělat nebudeme, tady jsou dveře, co je v nich? Čítko, sorry. Dobře. It's locked. Aha. Čau. Fuj, tajnu. To mi nějaký tělo. Co si zdáč, potvoro? Neříkejte, že to jsou pucle. Vypadá jako... ucho? Ok, tak vyřešíme pucíky. Jsem rád, že to je tak jednoduše a že tam už jsou některý plněný, jak bych asi nevěděl, co mám skládat. Pro jako Aja. Výkonnost vypadá jako tohle. Pro tohle dělo musím mít Aju hodně rád. Jsem nějaký pedan. Tak půjdeš sem. Teď můžete slyšet mé maximální soustředění na hru, což v životě jsem... A tohle připomíná takový ty
dětský seriály. Nevíte, kam patří ten poslední kousek? Půlhodinový čekání, prostě čeká se, až ty děcka řeknou ty televize. Ano, správně, sem přijde. Počkej, dá se to odebrat? Nedá. Když to správně zase na to nejde, okay. Sem přijde. A něco okolo. Dobrý. Dobrý vědětka. I heard a sound somewhere. Dum-dum. Čau. Co to máme? A gem! Hej! A prudy plant? Někde pát? Ne. A nevím. Uložil jsem si to pro jistotu. Co může stát? Jasně, a prudy plant. Kytka. To jsou mandragory, že jo? To je jak z Harryho Pottera. Hádám. Mhm. Jasné, jasné. Takže dneska se s Epsem naučíme, jak několikrát umřít. Jo? Dobře, takže mandragora mě zabije. Já ti mám zabít opejska. Nechcu. Chci vzít pot. Mandrake pot. Ha, ha, ha. Zabijeme pejska, zabijeme pejska. Ty seš blbá! Holka, ty seš úplně blbá. Ale to psa to zabilo, dobrý. A nás taky. Blbá. To si neumíš dát jakož takhle prsty do uší nebo něco? A počkat, my jsme ještě dostali kladivo, že jo? K čemu nám je kladivo? Můžu tady něco rozbít? A Mysterious Planet Steve Zero. Jaká Mysterious, ukážte tohle. It's cracked. It worked, fungovalo to. Bylo to nakřapli, jak jsme to dokřapli. Junk floats out of the pot. Anything I can use in here? I think this is about it. Gem? Ne, earplugs! Aha, problémy, úplně problémy. Takže, ne, ano. Mandrake pot, ano, je to mandragora. Pak Mysterious. Cultivation room. Tak jo. Pejsku, teď se připrav na bolest. A nejdřív bych si měl nějak nasadit ty earplugs. Ono to píše, že mám asi nasazený, nebo já nevím. Chvíle napětí, jestli mě to zabije, nebo ne? Boom. Cipni. It won't attack. It won't attack, will it? No, nemůžu říct, že bych se toho nebal. Čapejsku. It's painted. A já se musím nějak dostat ten. Brum, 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 brum. Ne, takhle jste by ten gem, teda gem ten klíč nedostal. Co tu mám? Skalpel. Jasně, kdo má ten skalpel? Promiň, pejsku. A půjdeš do azijského bystra. Sorry. Incinerator key. Sláva na zdar výletu. Umřeli jsme a jsme tu. Co se stalo? Aha. Mandragorky se dostali. It won't attack, will it? Nevěřím vám, jo? Nevěřím vám. Chybí jich nějak víc než jenom dvě. Máme třetí a tam by měl být ještě. No nebudem, jo, je tam ještě jedna, tak pora. Já si myslím, že máme většinu splněno. Že jako nemá se to stát. Tu prdele, kam. Ani štvou tady ty dveře. To dělá ta socha! To dělá ta socha, když jsme šli v minulém díle. To si pamatuju. Kam mám strach? Tak jo. To je
já jsem mrtvý, protože se mi to nesposunul do další tý. Do další místnosti. Oh, what a mess! Continue. Se něco vybavne z tý místnosti, tak to je všechno zabil. Fuha, tak jo. Asi jo. Ale klíč, tak teď jdeme spálit panenku, no ne? Kámo, no to ne. Kdo má v baráku sopku nebo incinerátor nebo what? It's parting with flame. No ne, asi tak. Who knew this was down here? Ta už je mrtvá, ale nepůjde mi. Musíme mít takový ten flashback. You'll have to destroy that door. If you wanna go further. Burning up real good. And the spirit inside burn real good too. And then bam! Goes the invisible barrier around the door. Věřitý nebo ne, což ta panenka je klíč k tomu, já to zničím, ale jako evidentně tady není jiná možnost, takže buď udělám chybu, tím, že zničím tu panenku. No a tohle, že něco se může stát. Bye, Miss American Pie. You want to destroy me? I won't open the door if you do. We'll have to see about that. Stop! Please stop, Aya! Co to meleš? Mom? What? Jak mámo? Please, Aya, listen to your mother. Stop! You're not my mom. I want to see you, my sweet daughter. Stop it! Bitch! Právě to vypadá trošku jako jí máma, ale proč by to byla... Ne, to je jí máma, to je blbost nás. Petla! Jako konec? What? Jako vážně? Vážně konec? Teď jsme to zabili a jako co teď? Mám se vrátit? Jo, teď jsem otevřel ty dveře, hádám, že jo? Já se jdu ještě podívat tady do těch dveří. Protože se tady teďka tam třeba něco objeví. A když ne, tak jsem vůl. Stejně už dneska je tenhle ten díl takový filozní, že to asi ani vadit nebude. Tak nic. Tak jo, teď se nám otevřu dveře a... Co pak? My už v podstatě ani nemám žádný věci, že ne? Už mám jenom key itemy. Jammy, lampu a miničin, co? A chybí mi furt ty dva jammy. Já teďka zkusím jít ještě zpátky úplně. Headless door with change code. Destroyed. Lidi, mám strach. Proč se to zničilo? Ty právě kdybych úplně zničil vše. To tady bylo předtím, nebo jsem to... No, začínám se tady z toho mít strach, ale okej. I won't mind. Won't mind if I do. Co se tady pohlo? Slyšeli jste taky to švachnutí, to je když chodí nějaká ta potvora tady. Tam je ten inserátor, a já zkusím ještě jednu věc, možná to filmu znova, ale tak to je jedno. Hej lidi, tady se něco děje, ani ty myši tady nejsou. Lidi, to je děsivý. Jak kdyby se zastavil všechny část, jo. Prostě wow. Já mám strach lidí. Ano, vy jste strašidelá hudba. Motorovku do ruky. Kdyby se měl cokoliv stát. Prosím, řekni, že můžu zpátky. Oh, super. Takže teďka se jdeme ukázat ty jammy, já jsem tak rád. Halo? Tady někdo? Jdeme pro jammy. Tak pán. Neměl štvat. Tady jsou sami mrtvoli, tady člověk, kde já tady není nic jinýho. Tak jestli se nepletu, tak tady je storehouse. Ano. A já musím sem nahoru. A pes je pryč. A tady je první žen, hej!
A já teďka musím najít tu druhou místnost. Fuj, já jsem lekl. Má se tady nějak víc, než jsem tady byl minulé porci. Cupboard are a mess. He's been completely devoured. No, do toho asi zežral. Buď já, nebo Aja. Storehouse. A teďka musím najít tu místnost, já nevím, jak se tam dostat. To musím zpátky. Budu mít všechny džemy, hej, tak tahle ta hra není tak wrecked, jak jsem si myslel, že bude. Pohoda. Ten pán mě děsí, ten pán nic nedělá, ale děsí mě. A tady je poslední džem. A já nevím, že jsem z toho nevšiml, to je tak evidentní. Prostě tady ten plot, jenom odsunu. A uvela. Poslední džem. Tak jo, a teď máme v podstatě úplně všecko, máme všechny džemy. Tím pádem můžeme jít domů. Teda domů, můžeme splnit tuhle hru. Curse that drink, jo. Říká furt to stejně, ale... Nevím, co má ten pán za lubem, nevím. Trošku mě to děsí, ale nevadí. Huh. Já doufám, že už nebude žádný nic strašného, že teďka najdu tatínka, zachráním ho, dám mu pusu a skončí ta hra. Ne, na. Kde to jsem? Ježiš, asi spletl toho lokace, já si myslel, že už jsem o kousek dál, ok, fail. Nevadí, nevadí, stane se. A tady ty dveře se neotevřou? Ne, it's locked, ok. Dobře, stačí říct, že jsou loknutý, stačí. Nemusíte u toho dělat takový ty strašitelný zvuky to. Jasně, stačí říct, že jsou loknutý a já jsem pokyny. Tam mě je docela ještě štvrtá nádobka s tím hmyzem, nebo s tím hmyzem. Prostě tam je nádobka, ale říká, že tam to swarm, jako ten hmyz kolem toho, a docela říkám, what? Tak jo, máme to uložené. Uděláme si, jestli to miminko nahoru nepřišlo. To je mě děsí, jako sice jsem to probíral teda s Martinou Někuckou, ale furt ne... Myšky jsou zpátky. What the hell? Pride bych to nehral, ale já držím jako ruku. To bylo takhle, jo, to nebylo jenom jediný prst. Já držím jako prst na tom, na co vybral, kdybych měl prostě easy business. Ok. Je tady furt náš kámoš? OK, tak se tady bav asi, nebo já nevím, co chceš říct, jo, asi takhle. No, zatím čau, čau, bav se, jo. Nedělej bordel, jestli si přijdu a budeš dělat, a je to. Jdem za tátem. Tati! This is... Co to je? That will take you to the other world. To je ten pán s tím cylindrem, který cylindr nemá. He's up ahead! Are you truly going? A reality too harsh for such a young lady may be awaiting you. Will you still go? You seem adamant. Then let me give you this. What's this, mister? Magic water. Product of my company. Magic water? Sounds made up. Please take this with you. The power kept with the water shall no doubt be of help to you. Can I say father with this too? Of course. There must be reads of curse. The water has the power to seal the power of the curse. So I can stop the curse! Mom! She must be in pain, so I have to save Mom too. Will Mom be able to rest once the curse is gone? Yes, I'm sure she will. If your love reaches her, I'm sure your mother can be saved. Okay. Thank you, mister. It was nothing, madame. I pray for your safety. To je snad jediná krásná písnička, kterou jsem za celou tuhle tu hru slyšel. Lidi, nebudeme si nic zamluvat, všichni asi víme, že jak projdu tímhletím tunelem, tak tam bude finální pokec s tátem. A pravděpodobně s mámou. Teda nevím, jak s náma bude mluvit duch. Sorry, ale dobře, já si to uložím. A já si myslím, že ten finální pokec necháme na další díl. Já bych vám chtěl moc poděkovat, že jste tohleto zlídli, protože opravdu blížíme se úplně ke konci. Já jsem rád, že jsem tohleto dotočil, že jsem se k tomu dokopal, chtěl bych poděkovat hlavně vám, kteří tohleto pravidelně sledujete. Víte, ještě romantické písničky, to je tak krásný, vidívat se to sluníčko. Ale
konec těla těch kravin, nebo keců. Moje jméno bylo Epsilon, vy jste byli na kanále, víš co se a uvidíme se u dalšího videa, takže smell you later. OK, teď! Stray! Stray Haru! Není čas na rinci! Dělej, potáhni to! Yes! Bitch. Wow, that was a bitch. Skopiš. No, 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 no!